dnes si ukážeme ty nejdůležitější tipy a triky do GTA Online, které musí znát každý hráč. Pokud chceš rychle vydělávat peníze, získávat RP body, zvolit si správné auto, tak si tady správně. Pojďme na to! Jak nejrychleji zlepšit schopnosti své postavy? Stejně jako v singleplayeru, tak i v onlineu má tvá postava několik druhů schopností. Jedná se o řízení, pilotování, sílu, výdrž, zadržení dechu, střelbu a stealth. Veškeré tyto schopnosti se doplňují jejich využíváním, tudíž jestli chceš mít třeba delší výdrž pod vodou, musíš se více potápět, a to i s potápěčským vybavením. Pokud chceš zlepšit skill v řízení vozidel, musíš se s nimi prohánět co nejrychleji a nejlépe v protisměru. Střelbu zase zlepšíš přesnými headshoty nebo návštěvou střelnice. Výdrž nejlépe zlepšíš rychlou jízdou na kole, sílu při sportech a stealth plížením. Jediný rozdíl je v mentální úrovni, tu se snaž držet co nejníž. Její hodnota totiž určuje výši odměny na tvou hlavu či pozornost policie. Nízké úrovně docílíš jednoduše, dobrým chováním nebo hraním GTA Online misí. Jak nejrychleji zvýšit svůj rank? GTA Online se rozlišují úrovně hráčů pomocí ranků, na které potřebuješ body reputace neboli RP. Ty je získáš plněním misí, závoděním nebo třeba jakoukoliv jinou aktivitou. Ovšem, kde jich získat nejvíce? Jednoduše v misích, které mají zrovna násobič. Za ně dostaneš klidně dvojnásobný nebo až trojnásobný obnos RP. Tyto mise se ve hře objevují každý týden, takže o ně není nouze. Kromě toho můžeš každý den točit kolem v kasínu, kde máš šanci získat obrovský počet RPček nebo peněz. Tohle však platí pouze pro diváky ze Slovenska. V Česku si bohužel kvůli zákonům proti hazardu v kasínu nezahraješ. Jak nejrychleji vydělat miliony dolarů? Odpověď je překvapivě velmi jednoduchá. Jsou to heisty. Dnes se jich ve hře vyskytuje opravdu mnoho. Některé jsou dokonce i pro jednotlivce, takže nepotřebuješ ani kámoše ke splnění svého milionového snu. Prostřednictvím svého telefonu stačí vybrat seznam misí a následně vybrat jednu z loupeží. Opakováním těchto misí si velmi rychle přijdeš na pěkný balík peněz a také RPček. Taky se ti opravdu zřídka může stát, že při některých heistech narazíš na vzácné předměty jako soška Pantera za 1,9 milionu nebo diamanty v hodnotě 3 milionů dolarů. Začínající hráči by měli také dělat scavenger hunty a treasure hunty. Mezi další hlavní způsoby patří special a vehicle cargo, ke kterým budeš potřebovat office a warehouse budovy, přičemž jejich nákupní cena se ti velmi rychle vrátí. Dále jsou tady závodění nebo deathmatche, které mají již zmíněný dvojnásobný nebo trojnásobný násobič. Opravdu oblíbené jsou například Motor Wars. U nich platí, že čím více hráčů, tím větší odměny. Jaká jsou nejlepší vozidla? Nejlepší začátečnická volba je rozhodně Kuruma. Kdo by nechtěl pancéřované auto i s místem pro tvé kámoše za skvělou cenu? Vylepšenou verzí Kurumy je pak Buffalo STX, které je pravděpodobně nejvšestrannějším vozidlem ve hře. Pokud hledáš vhodné auto na závodění, vřele doporučuji Krieger nebo Italy RSX. Do světa vrtulníku musíš mít Sparrow a Cargo Bob, které jistě využiješ při import a export misích. Dále stojí za zmínku multifunkční kamion Terabyte s nadprůměrnou odolností. A když už budeš mít i ten, je na čase si pořídit motorku. Nejlepší volbou je bez pochyby Oppressor MK2. Dokážeš s ní letat a je dokonce vybavena i naváděcími raketami. Nadšenci heistu pak musí mít kosatku, kterou využijí pro spuštění Cayo Perico heistu. Jaké nemovitosti si koupit? U nemovitostí je taky z čeho vybírat a ten výběr záleží hlavně na tom, čemu se chceš vlastně věnovat. Co doporučím, vybírej si vždy lokalitu blízko centra města, kde se odehrává většina misí. Je to sice drahší, ale vyplatí se to. Pakliže chceš ušetřit, vyhni se neustálému nákupu garáží a nepovinného vybavení. Úplně bohatě ti stačí garáž na 20 aut. Nemovitosti chceš hlavně ty, z kterých můžeš spouštět heisty. To jsou high-end apartmány a nejlevnější z nich je Del Perro Heights za 200 000 dolarů, ke kterému máš taky garáž pro 10 aut. Další se také dost hodí arcade, který také generuje za každý heist menší zisk jako bonus. Ovládat z něj můžeš i ostatní objekty jako CEO Office, MC nebo noční klub. Dále pak potřebuješ facility pro spuštění Doomsteady heistu, kde se také nachází Orbital Cannon, místnost se zbraněmi a hangár pro Avenger a vrtulníky. Fajn je také autoshop pro spuštění Contract Robbery misí. Můžete v ní i vylepšovat auta na zakázku nebo je krást podle seznamu. CEO Office pro pašování aut, zbraní a drog či hraní Secure Surf misí. Motorkářský klub se pak hodí k pašování a výrobě drog. Noční klub zase nabízí pašování drog, zbraní a hraní misí k udržení popularity klubu. Hangár se hodí nejen jako úložiště letadel, vrtulníků a tanků, ale také k pašování drog a zbraní. Poslední nemovitostí, kterou bych zmínil, je bunkr.
Ten slouží k pašování a vylepšování zbraní se speciálními náboji. Jak vytvořit solo public session? Solo public session se hodí hlavně v případě, kdy plníte různé mise nebo prodáváte své zboží. Po přihlášení do solo nebo invite only session totiž tyto aktivity vykonávat nemůžete. Na to však existuje jednoduchý trik. Přihlašte se do GTA Online, spusťte správce úloh, vyberte si sekci výkon, spusťte program sledování prostředků, pozastavte proces GTA 5 exe, počkejte tak 10 sekund a poté proces obnovte. Následně přepněte zpět do GTA Online a voilà, jste ve hře sami. Ovšem nic vám nebrání v tom, abyste pozvali třeba své kamarády a mohli spolu plnit mise bez toho, aniž by po vás šli jiní hráči. Teď si ukážeme pár důležitých lifehacků, které prostě musíte znát. Svůj wanted level snížíte o jednu hvězdičku nasazením nebo sundáním masky či slunečních brýlí z nabídky interakce. Peníze si musíš pravidelně ukládat na svůj účet. Nepotřebuješ k tomu ale bankomat. Jde to udělat i přes mobil. Když už mluvíme o telefonech a wanted levelu, nemusíš pořád utíkat před policií. Stačí zavolat Lestrovi a on ti za malý poplatek zruší hledanost. Také přes něho můžeš hodit bounty na jiného hráče. Pokud chceš být AFK ve hře a nechceš, aby tě to kiklo, pust si video v telce nebo na mobilu. Zničené auto obnovíš zavolání Morse Mutual Insurance, které je zpřístupní k vyzvednutí v centru Los Santos. Pokud je auto zničí někdo jiný, za opravu neplatíš. V opačném případě ano. Auto zabavené policií si vyzvedni sám, nebo v případě CEO zavolej asistence a ona ho vyzvedne za tebe. U aut lze v interaktivním menu na dálku zapínat a vypínat motor, rádio, světla a jiné srandy. Taky zde určuješ, kdo může do auta nastoupit a kdo ne. V telefonu si můžeš nastavit tichý režim a už ti nebudou konečně pípat pozvánky ke hrám. Hledáš-li konkrétní misi, jejich seznam najdeš v menu hry v sekci Jobs Rockstar Created. V interaktivním menu si vybíráš spavnovací lokaci, vzhled postavy a spoustu dalšího. V nemovitostech, jako jsou office, facility, arcade a jiné, můžeš do trezoru schovat zbraně, které nepoužíváš. Tvoje kolečko zbraní se omezí jen na ty vybrané, což urychluje jejich přepínání. V CEO nebo MC režimu se nezvyšuje mentální úroveň po zabíjení protihráčů. Létání ve větší nadmořské výšce se stíhačkou je rychlejší a využiješ to hlavně při plnění misí na čas. No a to je dneska všechno. Dozvěděl se něco nového? Dej na to vědět do komentářů a klikni si na odběr. Zatím čau.